Kurva. Dnes jsme měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. Člověče, včera do mě v hospodě vrazil takovej velký Irčan, úplně typický všivák jako ty ostatní. A já mu povídám... Co to? Tome... Kde pak jsi? Asi tě najdu. Hej! Pauli. Tak kurva, kde jsi? Hele, nevočumujte mi to tady. Co vebneš? Díky. Hele, kamaráde, co tady na mě sakra zkoušíš? A on si ten parchant odpliv na zem. A do hajzlu, co jsi mu udělal? Pane bože, pa... Co jsi to na mě, Tome, řval? Já jsem tě vůbec nerozuměl. Hej! A do hajzlu! Tome! A? Do prdele! Říkáš na tohle? A sakra! Jednu jsem mu natáhl, to ti říkám. Na to hned tak nezapomen. A on? Hned mě to vrátil, člověče, ale mě zabil parchant. Dovolíš? Chcípni! Dobře, dobře, udělám to. Do hajzlu! Au! Je to v prdeli. Dělej! Makej! Na co čekáš? Kurva! Mám chuť to taky zkusit. Mě zabít! Do prdele! Do prdele! Kurva! Filita! Markej! A do prdele. Děláš? Asi by tady teď měl někdo uklidit. Do hajzlu s běžnou rutinou. Filita! Tak si to vyžer! No já si ale nepřipadám, že to zvládnu. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Prdele, pomozte mi!
No ale není to zas tak hrozný. Wow! Došla nám šťáva. Dovolíš? Wow! Paráda! Kurva. Ještě, že tam byli kluci a natloukli mu držku. Hajzl! Dostal, co mu patří, s těma parchantama se nesmíš vůbec mazat. Jasně, jenže pak přišli jeho kámoši a vymlátili celou hospodu. Aha, kurva! Do piči. Hej! Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. Pane bože, Pauli! Do prdele! Tak to bylo něco! Kurva, stop! Vrať se, jsou blázni! Pane bože, to je smrad. A sakra, to jsem nějak nedomyslel. Asi by tady teď měl někdo uklidit. Oh! Pane bože! Co se tady pro boha zase stalo? Budu si tě pamatovat. Ha? Tenhle typ ještě neznám. Je to v prdeli. Všichni jsou mrtví.